Hi there, my dear English hackers, já jsem Market a v tomhle videu se společně mrkneme na slovíčka sometimes, sometime a sometime. Jsou si velice podobná, ale mají úplně jiný význam. Jak si je neplést? Pojďme na to! A začneme od toho nejpoužívanějšího sometimes. Sometimes určitě znáte. Je to frekvenční příslovce, to znamená slůvko, které popisuje, jak často něco děláme. No a moc často to není, protože sometimes překládáme jako někdy občas. Ne moc často, někdy občas. Sometimes tedy popisuje nějakou opakovanou činnost a odpovídá na otázku, jak často tu činnost děláme. No a často se mě ptáte, kam ve větě to sometimes patří. Můžeme ho dát buď to úplně na začátek, nebo úplně na konec, nebo ho můžeme dát také doprostřed, kde je buď to po slovese být, anebo před plnovýznamovým slovesem. Takže pokud tam máme sloveso být, to sometimes je až potom slovese. Pokud tam máme jakékoliv jiné sloveso, tak a před tím plnovýznamovým slovesem. Tím, které nese význam. Tak jo, to je tedy sometimes. Pojďme si dát pár příkladů. Například, he sometimes walks to work, but he usually drives. On někdy jde do práce pěšky, ale obvykle jede autem. Takže jak často jde do práce pěšky? Někdy. Občas. Takže he sometimes walks to work. A to sometimes tady máme před plnovýznamovým slovesem, což je to walks. Nebo třeba let's wait 5 more minutes. They're sometimes a little late. Počkejme ještě dalších 5 minut. Oni někdy mívají zpoždění. Takže they're sometimes a little late. Tady to sometimes máme po slovese být. They are sometimes a little late. A nebo třeba sometimes I just don't understand why people are so mean to each other. Někdy prostě nerozumím tomu, proč jsou na sebe lidé tak zlí. A tady to sometimes máme na začátku věty. Sometimes I just don't understand. A nebo třeba we see her at the supermarket sometimes. Tady máme sometimes na konci věty. Někdy ji potkáváme, někdy ji vídáváme v supermarketu. Takže to je sometimes. Pak tu máme slovíčko sometime. Bez toho eska na konci. Jedno slovo, sometime. Sometime znamená také někdy, ale pozor, kontext je král, není někdy jako někdy. Sometimes znamená někdy ve významu jak často. Sometime znamená někdy ve významu nějaký blíže nespecifikovaný čas v budoucnosti nebo v minulosti. Odpovídá tedy na otázku kdy a odpovědí je poněkud neurčité někdy. Čili není to nějak blíže specifikované a popisuje nějakou jednorázovou událost. Takže sometimes popisuje nějakou opakovanou událost, opakovanou činnost. Sometime už ale popisuje jenom jednorázovou událost. Něco, co se stane nebo stalo jednou. Například, call me sometime, we could go to our favorite cafe. Zavolej mi někdy, mohli bychom jít do naší oblíbené kavárny. Zavolej mi někdy v budoucnu. Neříkám kdy, nespecifikuju to. Říkám prostě někdy. Někdy mi zavolej. Tady v tomhle případě je to takové to někdy, které se často překlopí v nikdy. Zavolej mi někdy. Call me sometime. Nebo třeba let's have lunch sometime. Pojďme někdy na oběd. Let's have lunch sometime. Zase mluvím o nějakém nespecifikovaném čase v budoucnosti. Kdy? Někdy. Pojďme si někdy dát oběd. Let's have lunch sometime. Nebo třeba we're going on holiday sometime in August. Někdy v srpnu jedeme na dovolenou, nebo pojedeme na dovolenou. We're going on holiday sometime in August. Takže to sometime můžeme i trochu specifikovat. Takže třeba sometime in August, někdy v srpnu. Neříkáme na začátku, na konci, 5., 20., říkáme prostě někdy. Sometime in August. Nebo třeba The cathedral was built sometime in 1420. Ta katedrála byla postavena někdy v roce 1420. Sometime in 1420. Takže to je sometime, jednorázová událost, odpovídá na otázku kdy. A nakonec tu máme sometime. Pozor, jsou to dvě slovíčka, takže mezi tím sometime a sometime je trochu jiná výslovnost. Sometime má přízvuk na začátku a je to jedno slovo, takže sometime. Když to sometime jsou dvě slova a každé z těch slov má přízvuk na začátku, takže sometime, sometime. A to sometime, když si to přeložíme do slova, tak to znamená nějaký čas, nějaká doba. A přesně to to znamená. Používáme to ve smyslu, jak dlouho něco trvalo, nebo před jakou dobou se něco stalo. Čili jaký čas něco zabere. Nějaký čas. Some time. Some time můžeme často nahradit slovíčkem nebo výrazem a long time, protože to naznačuje nějakou delší dobu. Není to pár minut, ale je to zkrátka nějaká delší doba. Například She's known about her husband's infidelity for some time. O manželově nevěře už nějakou dobu ví. A tím nějakou dobu se myslí for a long time, čili nějakou delší dobu už o tom ví. Takže jak dlouho už o tom ví? For some time. A nebo třeba I've read an interesting article about space some time ago, but I can't remember where. Před nějakou dobou jsem četl zajímavý článek o vesmíru, ale nemůžu si vzpomenout kde. Takže před nějakou dobou. Před jak dlouhou dobou jsem ten článek četl? Před nějakou dobou. A long time ago. Some time ago. Nebo třeba It will take some time to finish the project. A nějakou dobu, nějaký čas zabere, než ten projekt dokončím nebo dokončíme. Dokončení projektu zabere nějaký čas, čili bude to nějakou dobu trvat. It will take a long time to finish the project. A nebo třeba You should definitely take some time off. To be honest, you look exhausted. Určitě by si měl vzít na nějaký čas volno. Abych byl upřímný, vypadáš vyčerpaně. Takže take some time off, to znamená na nějakou dobu, na nějaký čas si vzít volno. A je tím myšleno ne jeden den, ale více než to. Na nějakou dobu, na nějaký delší časový úsek. A takový je tedy rozdíl mezi sometimes, sometime a some time. A pojďme si ještě tyto tři výrazy naposledy porovnat ve větách, abyste viděli ten rozdíl. I have a sedentary job. I'm usually stiff after work, so I go swimming sometimes. Mám sedavé zaměstnání a obvykle po práci bývám celá stuhlá, tak si jdu někdy zaplavat. I go swimming sometimes. Jak často si jdu zaplavat? Někdy. Občas. Takže sometimes opakovaná činnost a odpovídá na otázku, jak často. I would like to go swimming sometime this week. Chtěla bych si jít zaplavat někdy tento týden. Takže sometime this week. Sometime popisuje nějakou jednorázovou událost a odpovídá na otázku kdy. Kdy bych si chtěla jít zaplavat? Někdy tento týden. Sometime this week. I've been too busy for some time and I miss it. Už nějakou dobu, už nějaký čas jsem příliš zaneprázdněná a chybí mi to. To plavání mi chybí. Takže I've been busy for some time. I've been busy for a long time. Čili už docela dlouho, už nějakou dobu jsem příliš zaneprázdněná. Nemám na to čas a chybí mi to. Takže some time odpovídá na otázku. Jak dlouho, po jak dlouhou dobu, nebo před jakou dobou se něco stalo a popisuje nějaký časový úsek, nějaké trvání. Tak jo, to je tedy rozdíl mezi sometimes, sometime a some time. Pokud máte nějaké otázky, pište mi je dolů do komentářů. Také budu ráda, když se v komentářích procvičíte a zkusíte si tahle slovíčka použít ve větách. Já vám to moc ráda pochválím, popřípadě poopravím. Pod tímhle videem také jako vždycky najdete odkaz na článek, kde tohle všechno vypsané i s příklady, a na Memrise vám nahraju slovní zásobu i s výslovností a příkladovými větami. Já vám moc děkuji za sledování a budu se na vás těšit zase někdy příště. See ya!